V roce 1995 byl můj bratr Glenn Rogers zatčen v Kentucky a byl obviněn z vraždy několika žen po celé zemi. Zavraždil 70 žen. Mohl můj bratr být skutečně nejhorším sériovým vrahem v amerických dějinách? Zabil jste ty ženy? Řekl, má spoustu peněz a já ji prostě zabiju. Je možné, že můj bratr provedl také jeden z nejproslulejších zločinů, vraždu Rona Goldmana a Nicole Brown Simpsonové? OJ, jste podezřelý? Došel jsem k přesvědčení, že jsem neudal vlastního bratra, ale že jsem udal sériového vraha. Zpověď sériového vraha. V sobotu ve 20:25 na CS Mystery.